Chci tenhle turnaj Olympijské hry zahájit. Rio. Rio, krásná stránka. Ještě věcná. Děkuji všem za účast. Je to za prvé premiéra a za druhé derniéra, doufáme. Tady bude ten barák. Protože tady už příští rok doufám budou stát nějaké mega vily. Budeme hrát v obýváku. A budeme hrát v obýváku kuličky. Ty koňovi. Jo? Tak díky moc. Pane rozhodčí, předávám vám vlajku. Pane rozhodčí, prosím vás doprostřed hřiště, ať se vás všichni můžeme pěkně prohlédnout, děkujeme. Ano, paráda, paráda, je to video, nemusíte dále pauzovat. Opravdu není zvězení, je to rozhodcovství. Tady chybě ta zelená. No, jenomže pro ní nikdo nemůže týkat. Krom toho, pane rozhodčí, doufám, že máte jasno v tom, že v mém týmu hraju já jako tvoje sestra a tvůj partner. Takže pískáme všechno, jasně. Doufám, že se všichni pobavíme, najíme a Máme to blbý. A ráno, až budeme Teď nezapomeň, že bydlím nad tebou. Aha. A umím dost dupat. Teda nevím, jak ty pravidla máme udělat, takže jak mám přihlaste se, kdo máte co dočinění Tak, aby s Ajmanovejma.